Co jsou naše odrůdy? To se vás ptám. Naše vlastní odrůdy, které jsou patří Karla do tohoto IV. Ano. Pokud já přivedu Francouze na Moravu do sklepa, tak ten Moravák, ten vinař, stalo se mi to vícekrát, vždycky se měl nějakou touhu se pochlubit. To znamená, to je Francouz, tak mu řekni, že já mám taky merlot, že nejenom on umí udělat merlot, a já umím udělat merlot, a já umím dělat. A ten Francouz to vykoštuje a potom řekne, pro Boha, o co se tady snažíte? Vždyť vy máte vaše odrůdy, udělejte si... Je to rakouská odrůda původní, má pomník. O čem mluvíte, prosím? Ale máme, tak jako Švýcar má Chasselas, tady máme jiné odrůdy. Pinot Noir tady byl o 400 let dřív než Veltlín u nás. O čem mluvíte? Dokončím citaci toho Francouze. Cituji Francouze. Ale on Veltlín neznám. Tady jezdí do moravských sklepů, tak prostě ten Veltlín zná. A proč má být u nás Veltlín? No protože ten merlot má doma. On má ty odrůdy doma. A on řekne, přijedu-li do toho Švýcarska, mám Chasselas, kterou taky nikde jinde. To vy není pravda. Založte si vlastní identitu na vlastních odrůdách. Ne. Čili vy nesouhlasíte s tím, aby jsme si založili identitu na vlastních odrůdách. A co jsou naše odrůdy? To se vás ptám. Naše vlastní odrůdy, které jsou patří Karla do tohoto kraje. Ano. To je naše nejstarší vlastně dohledatelná linka. To znamená Pinot Noir, Chardonnay. Chardonnay je naše stará odrůda. Akorát to, že se vysazovala halabala s bílou burgundou, tak to trošičku zmátlo, bych řekl, historický vývoj této odrůdy u nás. Ale tady byla bílá burgunda, tady byla šedá burgunda později, kterou jsme stupidně přejmenovali na Rulandu a pak jsme přejmenovali Rulandy úplně všechny. Ale to je naše linie. Naše linie je Burgundsko, chcete-li. To je naše jedna z mála liní. A potom přes mnišské řády je to Riesling Rýnský. A potom je to odrůda, o které nikdo neví, kde se vzala. My tvrdíme, že nám ji přivezli Římani. Jo. Kterou máte na mysli? No Vlašák. Francouzsky se to řekne Riesling Italien, že jo? Ne Italico, Riesling Italico, ale Italien, ano. Fajn, prima. Ale nikdo neví, kde se to vzalo. Ano, byly to římské legie? Ano, je to přesně výskyt Vindobóny, to znamená legie římské Vindobóna. Slovensko, západní Maďarsko, kus Slovinska. Ano. Má to jeden problém. Do roku 1838 o té odrůdě nikdo nevěděl. A Rakušani ostatně tvrdí to o 7 odrůdách celkem, že jim ji přinesl Dunaj. Prostě na Dunaji plavaly nějaké kmeny. O všem možném, ano, ano. A Neuburg bych určitě nerozvíjel dál, jako naši odrůdu. A už vůbec neveltný. Vlašáka, ano, u nás. Aspoň teda u nás, na Pálavě. To jsou nejkrásnější vlašáky na světě.